Abych vám ukázal, že to myslím vážně, zabiju z jednoho z rukojmích. Viděli jste, co je to za parchanta? Chtějí, aby jsme propustili v pondělí Mohameda. Mohamed Raja, známý jako řezník. Ano, on byl vůdce teroristů. On také může za masakr na letišti. The butcher was once the leader of the South Yemen terrorist group. That was before he got into the drug trade. He was also in on that massacre at Lod airport. They say Albie loves him. Albert Brandt, neboli Albie Brandt, němečtí nacisté jsou z Interpolu, známý jako Interpol Tunec Hunt. Byl také zapojen v Mnichově na masakru. Poté, co bomba vybuchla v jeho budově, nyní běží v obchodu s drogami v Asii. My ho za to sledujeme. Pozoroval jsem ho, aby jsem zjistil jeho jméno z DA. Seznam pracovníků DA. První jméno je Berham. Is this a Branham and art connoisseur?